štartuje Čiare v rámci kvalifikačný rozjazd. Jdeme na to! Velmi dobré míro. Mačo Argan si to podrží a pohodně do čela, ano. Mačo Argan je v čele a do Žilin to bude zkoušet na Jarova Šedivého. Ej! Tam to bylo opět také kontaktné při nájazdě. Dá se, že Karlo Šedivý končí tejto jazdě. Do týchto chvíl dokumiluje Mačo Argan. Štartové číslo 7. Mačo Argan za ním, Aňo Žilin. A Pintopíra, třetí Milota R, máme tam žlté vlajky, máme tam aj pneumatiky návratí, takže chalati tam musí dávat velký pozor. V čele Mačo Argan. Joj, či mi robí radost, tento chalat. Máme možnost vidět, teraz jak si tak narýchlo zaspomínám, nevím, či jsme už Mačo Argana viděli na autoslajdu. Alebo ak tak poměrně doznámo. V každém případě velmi vydarený návrat na plochu drážných pobál v Žarnovici. Pridáte se do záverečného kola pred vás za Mačo Argan. On tam odpadne ruky Martina, tak toto som nepochopil, toto gesto. Na chvíľu pustil hovata, rozmažil ruky, že by nejaký problém, tak to by bola veľká škoda. Toto by som určite nenaprivolával. Máme tam žlté vlajky. Mačo Argan! Výrazne spomalil v tom závere, Aňo Žilin je druhý, Milota Hér tretí.